Reklamními partnery podcastu Makejvole jsou trailová a horská speciálka Runsport.cz, která vás vybaví proběh a pohyb v kopcích a horách, MySasi, jediná aplikace, která vám řekne pravdu o vašem tréninku. MySasi vám pomůže najít ten správný čas, kdy na tréninku přidat a kdy naopak ubrat na základě stavu a reakce organismu. Ne, ty to jako uvedeš a řekneš. Takže vážení diváci, já vás vítám tady u podcastu Makejvole. Počkej znova, jo? Já tam budu slyšet, tam nebyla mezera. Dobře. Vážení diváci, vítám vás u podcastu Makejvole a dneska máme speciální vánoční neformální díl, kam jsem si pozval někoho, koho jste tady ještě neměli, a to je... Kilian Jornet. Skoro. Božka, to je taký český Kilian Jornet. Český aspoň, Kilian, aspoň teda na těch sociálních sítích. Chudá no. Kilian. No. Tak, já se ještě podívám, jestli to opravdu nahrává a ano, a jdeme na to. No, super. Ale po druhu ještě uvádět nebudu. Tak. To bude vyčerpal. Takže máš připravené otázky? No jasně, počkej, já se tady musím to... Tak, tohle jsme si nedomluvili. Takže... To bych tě překvapil, co je to otázky. Teď to jo, no. Třeba, jak bylo na chopku? To je otázka na moji hodnou paní. Jsme si schopku přivezli Mimi před rokem. A dál. Takže tohle je speciální vánoční díl podcastu Makejvole. Pozval jsem si sem už pátýho člověka, který byl v Playboyi. Z toho čtyřikrát to byl Pavel Paloncí, jednou to byl Kempa, takže vítej. A mimochodem teda lidi hodně psali, že by chtěli znova tebe. A nějaký témata, který zase dneska probereme. Tak. A probereme teda, budeme se snažit být dneska neformální. No, to je hezký, minulé jsme byli strašně formální. Přesně. Posledních 5 podcastů, nebo kolikrát tady byli, jsme byli hrozně formální. Přesně. No, takže probereme Barkley maraton. To je taky neformální téma, no. Tak. A ještě než se vrhneme na Barkley, tak zodpovíme dotaz, na který se mi ptá strašně moc lidí. Čím se živíš? To je zajímavý, ptáš se tebe, čím já se živím. Čím se živíte, jako, uhlobarone? Mě se někdo jako neptá, nebo tak. No, já jsem trekobaron, bych to tak řekl. Teď se v současné době se živím vlastně... My jsme oba teďka hrozně formální, takže jako... Jo, tak jako... Uvolníme se. Jo, tak... Taková formální otázka, že jo, čím se živíš, no. A kolik bereš a tak? No, přesně. No, v podstatě mám firmu, rozvíjím firmu, takže to je práce na plný úvazek, bych chtěl říct, nebo navíc než plný, prostě veškerý čas, který jako volnej tomu mám, tak tomu věnuju, protože pořád je co dělat. A zabývá se ta firma GPS trackingem, takže je to přímo spojený vlastně se sportem. A mám jednak krabičky, jednak v podstatě tu hardwareovou část, ty trackery. A jednak tu platformu, na který je to možné zobrazit na internetu, takže jak prostě pro nějaký závody, ultra, triatlony, všechno možné. Jak se to jmenuje? Tak jmenuje se to Follow Me. Tak a řekni teďka URL adresu internetových stránek, protože já jsem to nemohl najít. To se najít. No to jsme si hráli se sem teďka, jako když už se třeba bude najít nebo tak. Adresa je www. To se hodí, no, když jde web najít. No, to je, zvláště když nevíš adresu, která není petriviální. Jo, jo. No tak adresa těch stránek je www. Follow me, teda znovu a lépe, nevím svou adresu. Adresa je www.follow.me, tedy me.cz. Follow.me.cz. Jo. Hustý. No, teď mi to můžeš říct, co ty z pohledu marketingu. Je to úplně na hovno, podle mě, ale... No je to na hovno, ale jako, když jsi chtěl třeba follow.me, tak za... Takže to je vlastně doména CZ, třetího řádu. Jo, CZ, ale CZ, je tam no. Protože... subdoména follow, subdoména me, no nebudem se do toho reči. No. follow.me.cz. Protože kdyby bylo follow.me, tak by za to chtěli Černohorci asi 20 000 euro, což je poněkud hodně. No. Jasně. Hele, a kdo si to teda může pronajmout, tu službu? No, v principu nejvíc pořadatel závodu. Žádlivý manžel třeba. No, to by asi taky mohl, ale není to úplně na to dělaný, protože o tom trackingu člověk jako ví, jo, to dělají prostě dobrovolně, takže potřebuješ nějakou skutečně krabičku, o který víš, kterou si dáš na nějaký konkrétní místo. Teď jsi pokazil takový hezký téma.
No, takový hezký směr, kterým jsem jiné, to posunul. Jiný trh, no, prostě. Tak kdybys to třeba té ženské cvaknul na kabelku někam, to by si toho všiml asi, že? To všiml, že má na Louis Vuitton kabelce prostě Garmin, no, krabičku. No, to by si asi všiml, no. A tak zase, že bys to hezky zabalil. Takový nějaký doplněk, nebo tak. Ne, tak hlavně to je pro pořadatel závodu. Ten hlavní prostě jako klient je pořadatel závodu, který se snaží ten závod nějak jako propagovat, dostat divákům. A pak taky ta druhá, jako druhá část je prostě bezpečnost. Jo. To, že vlastně víš, kde ten člověk je, kde se vlastně vyskytuje neustále. Jo, a teďka my jsme měli závody fakt jako v těžkých podmínkách, v poušti nebo takhle, tam to není sranda. Když tady prostě zabloudíš, tak se pěkně do jiného údolí, fajn. Ale tam mineš občerstvačku a seš hodinu, dvě, bez ničeho a tam to jako není prdele, tam 40 stupňů a tak. Takže je to na základě nějakého satelitního signálu? V principu jsou dva druhé zařízení, jako ty hardwareové části, že jednak jsou mobilní trackery, který běžně používáme v Evropě a v principu v Evropě běžně moc není jako důvod. Mobilní ve smyslu tracker. Mobilní telefon? Přes, no ne, je to, jako to mobilní signál, takže to má simku a mobilní síť, to takhle malý, je to 60 gramů. A pak jsou satelitní trackery, který zase neřeší mobilní síť a v principu fungují odkudkoliv. No. Jo, pokud je nad tebou. No spíš pokud to něčím neodstíníš, pokud to nedáš jako úplně do spodu baťohu, jo, takže pokud si to prostě připneš na baťoh, tak jsi v pohodě. Tak toto. A funguje to, mám vyzkoušený i z dost jako třeba zařezaných kanionů a nějakých údolí, když to dáš takhle, tak prostě to spojení tam skutečně je. No, takže to je ta hardwareová část a pak to můžeš si zobrazit na internetu, na odkaze, nepotřebuješ tomu žádnou aplikaci, jenom prostě odkaz a vidíš tam ty závodníky, kde teď jsou, vidíš tam vlaječky, vidíš tam jejich profily, mezičasy a prostě všechno, co chceš od závodu, takže vidíš, kdo vede. Kdo a vidíš tam trasu i teda? No, pokud ten závod má danou trasu, jakože to je nějaký ultratrail, tak tam vidíš trasu. Pokud to je nějaký závod jako Rogaining nebo Skorlauf, to znamená jasně bodovací závod, tak už tam nevidíš. Jo. Hele, a ty to můžeš pronajmout třeba nějakým jednotlivcům? Můžu. Jo, když si někdo třeba řekne, že si půjde oběhnout nějaký... No, teďka v říjnu to měl člověk, myslím Honza Kozák se jmenoval, který vlastně šel celou tu okolo republiky, tu severní a jižní stezku vlastně... Tohle, jo. To je takový ten barec, jak se o něm teďka píše všude. Myslím si, jo, že to by byl taky dobrý do podcastu. Jo. Takže takhle tak to půjču jako lidem. Jestli nás poslouchá, tak prosím tě mi napiš. Jakože jinak mě to živí, ale jinak když jsou nějaký zajímavý projekty, tak já vycházím tady z sportu, tady ten sport mám rád, takže to jako tady těm lidem poskytu buď za nějakou levnou cenu, nebo zadarmo, nebo tak. Jo. A Kočkovi to prý půjčuješ, no to jsem slyšel, tomu našemu kámošovi. Jo. Do toho Laponska. Přesně tak. Nebo kde to? Přesně tak, no. Ten bude mít prostě satelitní, ten bude mít Garmin, protože tam jako signálu moc není. A to teda může přivolat i pomoc? Jo, jak ty mobilní, tak ty Garminový mají nějaký SOS tlačítko s tím, že se to jako liší, protože ty mobilní v principu udělají jenom to, že pošlou někam SMSku s polohou, jo. Zatímco ty Garminový v rámci vlastně toho předplatného, protože potřebuješ na satelit předplatný, funguje vlastně globální search and rescue jako služba, že když zmáčkneš ten SOS, tak to jde i mimo pořadatele, prostě se to spustí hned. Jo. A jsou tam jako daleko jednodušší možnosti, pokud prostě máš problém, ale není nějaký fatální, tak ty z toho Garminu jsi schopný poslat zprávu předdefinovanou, nebo si tam můžeš prostě napsat a může s tebou někdo komunikovat i zpátky, jo, takže ti řekne, hele, zůstaň na místě, nebo pokračuj a vyzvednu tě, nebo něco. Jo. Makej vole. Nebo makej vole, no. Ještě v té chvíli asi. To byste mohl předdefinovat. Jako nepotěší. No tebe to předdefinuju. Jako. To je dobrý. No. A telefonovat se z toho nedá? Nedá se z toho. Takhle, ta platforma je nezávislá v podstatě na zařízení. Já jsem schopný použít různý trackery, spoty, Garminy, všecko možný. Takže vím, že jsou i trackery, ze kterých se dá telefonovat. Já se ptám kvůli tomu, že Tom Petrček v minulém podcastu právě mluvil o těch satelitních telefonech.
On má stejný telefon, jo? A, no, má satelitní tracker. Jo? Ale my jsme řešili data právě a on říkal právě, že nejdražší jsou, že třeba posílal 4 megový video, což je nic. A on říkal, že za to dali snad 15 táců, nebo co za poslání toho videa, což je šílenost. Jako text je sranda, že jo, to nemá, ale prostě data jsou drahý. No. A kolik jich máš, těch krabiček? Těch co to je, Garmin, co? Jak to a těch mobilních, jako těch mobilních mám asi 700. Uh-huh. A těch Garmin... Těch černých mobilních, co jsi mě počoval. No, těch mám asi 700. Tak já teďka velký závod. 700 manželek může sledovat. Přesně, nesmí se to poplíst, jako ty manželi. Potom. A těch Garmin mám asi 300. No. 300 těch Garminů? No. Ty, o tom jsou stále raketu. No tak jako levný nemusíš to říkat. Levný to není, ale to je přesně ten důvod, proč jako jsem se tak do tohoto vydal, ne, protože to stalo raketu a protože tam jako zase... To jen tak někdo nemá. Jen tak někdo to nemá, tak ale ty závody to potřebujou. Jo, proto prostě. Došly čipy, ty vole, no, přesně, na země. Ne, tak došly čipy, protože to rvou, jo, tím očkování no, lidí, jasně, ale no, takže... Tak tím se teďka bavím, no. A tím se živím. Hmm. Tak říkám treko baron. No. Treko baron, hustý. Jako když máš 3 treky, tak nejseš baron. Hustý. No, dobře. Tak příště, až někdo budete vydat nějaký dotaz, tak se můžete ptat jako přímo. Nemusíte. Tak se dá, ano. Anebo s tebou udělám tiskového mluvčího. Což už prakticky se. Takže Barkley. No, Barkley maraton. Já když jsem o tom poprvé slyšel, tak jsem si říkal, proč by někdo neuběhl maraton? Tak a teď ti předám slovo na 2 hodiny. No jako já když jsem... Co to je Barkley maraton? Hele, já jsem o tom závodě poprvé slyšel. Tak říkám, to vůbec, maratony neběhám. Ne, tak mě to vůbec nezajímalo, protože to byly takové jako kusí informace. Takový, že někdy někde se běží divný závod, skoro nikdo ho nedokončil. A bylo tam strašně moc jako fejkových informací. Jako na nic se dalo spolehnout. To byly takové informace, jako že se běží bez mapy a že to nikdo nedá proto a že to je nějaký ty kontroly jsou schovaný. A jako jaký zlomyslnosti. A víc mi to ve mně jako zbuzovalo dojem, že to bude o náhodě. Mm-hmm. Říkám, to není o výkonu. To jestli prostě, to vůbec existuje. To mě, no tak jako jo, postupně bylo jasný, že to jako něco existuje, ale vůbec to nezajímalo. A až postupně, jak jsem začal nějak jako vstřebávat nebo zachytávat informace, které byly serióznější a serióznější, tak začal nějak jako vytvářet ten obrázek, o čem to asi je. A začalo mě to zajímat, protože najednou to vypadlo, že to je o dovednostech, že to není jako o náhodě. Sice, že ta sada těch dovedností jako k tomu, aby tam uspěl, což uspěl znamená, tady dokončil, jako, že ten závod se vyznačuje tím, že strašně málo lidí to dokončilo. Mm-hmm. Víš se kolik? Jo, to se vedou statistiky. No tak jako ten závod má spoustu takových jako zvláštních, bych řekl, prvků nebo prostě zvláštních vlastností. A jedna z nich je, že v podstatě se e-video jenom jako dokončí vší. Mm-hmm. Že to, že tam někdo byl a nedokončil. To dělají nějací fanoušci, kteří se snaží o tom schraňovat informace, ale jinak jako nějaký oficiální statistiky jako moc nejsou. Jsou jenom oficiální statistiky, kdo dokončil a nějaký ty, v jakým čase. Mm-hmm. Jo. Teďka posluchači a diváci teda čekají na to číslo. To číslo je 12 lidí. To se dobře pamatuje. To není žádný. Zatím tam není ten 13., který by zradil, ale prostě je skutečně jenom 12. A je to od roku 76, 79, jako asi za 40 ročníků. Jo. Mm-hmm. Takže dlouho prostě neměli vůbec žádného finishera. Mm-hmm. A to je vlastně to, co na tom závodě to zajímavé, že je to strašně těžké dokončit, ale jde to. Když to dokončilo 12 lidí, tak to znamená, že to jde, jo. Jestli za 40 ročníků to dokončilo 12 lidí. Jako udělat závod, udělat parametry, které nikdo nedá. To je jako úplně easy, prostě když začneš to, uděláš to 2x další, jo, nebo 3x další. Jo. Ale toto je evidentně na té hranici, že se to dá dokončit. Protože někdo to zvládl, jo. A záleží to asi na hodně proměnech, teda. Počasí. Záleží, jako když se dostanu vlastně k těm nějakým základním parametrům toho závodu, tak říká se tomu Barkley Marathons, že to jsou jako maratony. Maratony se teda. Jo, protože to je 5 kol. Respektive je to okruh, který se běží 5x, tedy ten samý okruh, v Tennessee je to, ve Spojených státech. A
abyste dokončili ten, tady ten závod, tak je potřeba tady těchto pět okruhů, nebo pětkrát ten okruh dokončit za 60 hodin. S tím, že ten okruh má nějakých 20 mil, tady ten závod 100 mil. A řekl bych, že to je jako spíš z definice. Jo? Prostě, že Barkley má 100 mil z definice. Kolik má skutečně, to nikdo neví. Protože to je další z těch jako vychytávek toho závodu, že vlastně nesmíš mít žádnou elektroniku, žádný trackery, žádný Garminy, nebo jsou prostě to takový zlomyslný vychytávky. Které... No, zlomyslný vychytávky, ano, na druhou stranu je to postavený tak, že to je man versus wilderness, prostě člověk versus trať, nebo člověk versus divočina. Jo, jako kdysi jsem se bavil s týpkem, co to běžel, co to kdysi dávno dokončil, a pak šel nějaký jiný závod a ptali se, říká, jako nepřijde ti tady, že Barkley, že jsou strašně jako restriktivní a takhle, že prostě co všecko nesmíš. On říkal, ne, to nepře restriktivní. Na každém závodě mám prostě 10-20 kusů povinných výbavy. Mm-hmm. Na Barkley mám žádnou povinnou výbavu, jo, v principu. Mm. Mám jenom, co nesmím mít, ale jinak je to úplně na mě. Jo. To můžu jít klidně prostě v tričku a v trenkách, jo. Což jako pak pravděpodobně nedokončíš, protože v principu jdeš na 12 hodin někam do lesa. Jo, je to tam udělaný tak, že sice ten jako finální limit je 60 hodin, ale jsou tam postupné limity, takže prostě každý kolo člověk musí dokončit do 12 hodin a do násobu. Z prvního kola se musí vrátit do 12 hodin, pokud se nevrátí, nesmí do druhého. Z toho druhého se musí vrátit do 24, pokud se nevrátí a tak dále. Jo. A ty kola jsou teda stejný? Ty kola jsou stejný, ale běží se buď tam, nebo v protisměru. No a to kolo, jako si říkám, že dobrý, tak to jedno kolo znám, tak easy. No právě. Není to easy. Protože ty kola, jinak do protisměru, to vypadá fakt úplně jinak. Jdeš tam ve dne, jdeš tam v noci to vypadá taky úplně jinak. Hele, a ještě se tam, sorry, každý ten ročník je to jiná trasa? No, to je otázka. V principu je to tak, že ta... No takhle. Nikdy nevíš, jaká bude trasa. Provádějí se jako drobný změny rok od roku a vždycky, když to někdo dokončí, tak se trasa výrazně změní. V podstatě se dá, že se stíží. Takže tam sice je nějaký traťový rekord, ale nemá cenu to moc porovnávat. Nemá cenu to moc porovnávat ročník od ročníku. Navíc sice jo, je to závod, ale ve finále člověk stejně závodí s tím limitem. Jo. A tam, když prostě přijde mlha, tak nic neuděláš. Jo. Tam prostě špatný podmínk. A je to prostě pak úplně ten jiný mindset, protože na závodě, když jdu někde a je hnusný počasí a prší, sněží, mlha, máš problém, tak jsi s tím v pohodě. Prostě říkám, lidi, mám problém, ale problém mají asi i ostatní. Jo. Tady, když máš problém, tak máš problém, ale jako závodíš vlastně proti času a času je jedno, jaký je počasí. Že? Takže jako, jo, je to... No, takže takhle plus vlastně samo o sobě, jako, co je na tom tak těžkýho, že dokončit jako 40 kiláků za 12 hodin, protože má to asi 40, mm-hmm. ne 30, je to strašně do kopce. Sice zase, když se zeptáš, jaký má Barkley převýšení, dozvíš se, že nula, protože to je okruh. Jo, takže převýšení nula. Ale to převýšení tam nejspíš kolem nějakých 4000 metrů. Mm-hmm. Je to celý v terénu, skoro celý v terénu. Jo. Občas seš na nějaký pěšince, ale kdyby ten terén měl něčemu připodobní, tak ti co, já nevím... Počkej, dohromady 4000? Ne, v každém kole. V každém kole, to je důležitá informace no, totiž. No. V každém kole máš nějaké 40 kiláků, zhruba 4000 převýšení, jdeš to skoro celý v terénu, jo, a ten terén není, je takovej... Ale to nejsou hory, ne? Ale nejvyšší, to jsou takový... nejvyšší kopec tam má 1000 nebo 1100 metrů zhruba. Aha. Nejnižší to údolí má nějakých 400-500 metrů, takže jdeš pořád jako kopec 400-500 metrů, takže ale že prostě jako 8x. Že... Je to brutálně prudký. Uh-huh. Když jsme něčemu připodobnit, tak jako to, co mají ve Zlíně, ve Vízovicích, tam někde prostě je to listnatý. Občas tam jsou dost jako nějaký ostružiny, ale v principu ten les není celý zarostlej. A není to po cestě teda? Skoro vůbec nejseš na cestě. A občas tam jdeš po nějaký pěšince. Hlavně máš pocit, že nejseš vůbec na cestě, protože když jdeš po nějaký cestě, taky ten kousek strašně rychle uteče a jsi zase v terénu, kde se drbeš. Jo. A, no a nevíš, co je vlastně pod tím,
pod tím listím, takže musíš dávat bacha. Kontroly jsou vlastně knihy, to je taky jako vlastně důležitý, že na kontrolách nemáš jako klasický lampion nebo něco, není tam žádný člověk, nic. Máš na kontrolách knihy, kde ty dostaneš startovní číslo na každý kolo. Mm-hmm. Jo, dostaneš, já nevím, dvojku, trojku, osmičku, patnáctku. Přiješ ty knize, najdeš tu knihu, vytrhneš z ní stránku, rovnou tomu tvýmu startovnímu číslu, doběhneš do cíle, tam odevzdáš ty svoje listy, Lazarus to zkontroluje, řekne, pokud jdeme v limitu, řekne OK. Potom řekneme, kde je Lazarus, ten jo, ještě, což je taky důležitý. Přesně, no, dostaneš nový startovní číslo, běžíš dál. Jo. Problém je, jako tam je celá řada, zaprý ty knihy, jako jak je najdeš. Máš mapu, jo, kterou teda si koupíš, tam je veřejná mapa, je veřejná, to si prostě koupíš přístupu do toho národního nebo zpětně státního parku. Obkreslíš si trasu, k tomu se pak dostaneme. K tomu dostaneš itinerář, takže dostaneš, nemá slovní popis, to je taková nějaká bajka nebo něco, jo. Dáš prostě na 5 stránek popsaný tu trasu. Dostaneš... A to mají všichni stejný. Jo. Dostaneš ten výškový profil, což je v principu taková pila takhle. Máš tam vlastně... Jednak tam máš v itineráře, máš přesně napsaný, prostě půjdeš 400 metrů tady po tomhletom trailu, nastoupáš na něm, já nevím, 100 metrů, pak odbočíš doprava, jo. K tomu máš potom příběh, jo, prostě tady na těch 5 stránek, a k tomu máš mapu. A to je vlastně ten problém, nebo to je jako na tom to nejtěžší, protože, nebo tohle všechno dohromady je to těžký, protože máš trasu, která sama o sobě je vlastně strašně náročná jako fyzicky, musíš koukat furt pod nohy, ale ty jsi potřeba koukat mít spoustu očí a koukat na víc míst, jo, protože je potřeba koukat pod nohy, jako aby si nezlomil nohu, potřeba jsi koukat do terénu, kam běžíš, potřeba jsi koukat do mapy, abys věděl, že běžíš správně, a tohle to vlastně dělat neustále. Jo. To znamená, potřeba bys mít volné ruce, abys mohl tam někde skoro jít po 4 nebo takhle. Současně bys potřeba v té ruce mít tu mapu a koukat do ní. A vlastně jsi neustále pod tlakem. Jo. Neustále... Počkej, mapu. To, co jsi překreslil, ne mapu. Ne, ty máš mapu jako... Normálně si koupíš mapu prostě topografickou, jo, prostě 1:40 000, jo, 50 mají kolik. A do té mapy si nakreslíš trasu. Jo, takhle, jo, trasa je daná, jo, máš sice tam 10 kontrol nebo 15 nebo kolik, ale není to orienták, že by si vybíral postup. Jo, prostě máš přesně daný, kudy máš jít, to si tam překreslíš a jdeš. A jak oni poznají, že jsi šel? No tak takhle, v principu ono to tam nejde nikde jako moc zkrátit, jo. Prostě jdeš ze spoda, jdeš na kopec, jo, a jdeš, jo, tam... A ten, kdo psal ten itinerář, tak to teda musel projít celý. No ono to vypadá, že ten Lazarus jako má za těch 40 let už tam nějaký ty kontroly po tom parku a každý rok to nějak skládá, jo, že tam v podstatě kopíruje ty odstavce, kudy má žít, a to jsou fakt jako... To je takový popis, jako že jdeš do kopce, běžte do toho nejprudšího kopce, pokud vám přijde ten kopec je příliš prudkej, jo, tak to je přesně to místo, kudy máte jít, a takhle, jo. Teď jsem chtěl říct, že doufám, že se teda někdy nesplete. Možná se splete. Ale já jsem to chtěl říct, ono už se možná spletl, ale vzhledem tomu, že to třeba několik ročníků... Ne, často to nesedí, jo. Často za sebou nikdo nedokončil, tak se to ani nepozná. No hlavně tam ti to něco říká a teď v tom terénu to vypadá jinak a mapa ti říká ještě něco jiného a teď musíš improvizovat, jo. A víš, že ti běží čas, jo. A ty a máš teda v tom z toho popisku musíš zjistit, kde ta kniha je, jo. Protože to je, jako ta kniha není jako výrazně, jo. Prostě to máš popis typu, doběhneš na vrchol, tam je prostě přelomený strom a před ním je kámen, pod tím kamenem je kniha. Jo. A zase, teďka jako lidi se ptá, jako jak to je těžký, ono, máš tam těch knih několik a když ten vrchol není úplně jako takhle špičatý, teď to musíš najít, když každou tu knihu hledáš 5 minut, máš hodinu pryč a tu hodinu jako nemůžeš si dovolit ztratit. Jo. Tam jako máš strašně malý prostor pro chybu. Jo. Jo, to tež pak to jdeš v noci, řekneš si jasný, ale ten kopec, který jsi šel předtím nahoru, prostě věděl jsi, že jdeš prostě nahoru, když jsi měl vrchol jasný, tak teď jdeš dolů nějakou strání a musíš trefit kontrolu. Jo. Ale to, já se ještě zeptám, já to nechápu s tou knížkou. V každém kole hledáš jinou knížku? Ne, stejnou knížku. Furt tu samou. Takže když už tam jednou byl, tak už víš, kam jdeš v dalším kole. Jo. Když jsi jednou našel, tak prostě... Jo, ale jdeš na ní třeba do protisměru.
Jo. Ale už jako víš třeba, jak to místo vypadá, že to je tenhle ten strom vykotlaný, nebo že to je, jo, to už jako víš. No, no ale třeba je tmá, no, že se ti to jako blbě hledá. No, jasně. Jo. A to stejný, jak je tam jako další, tak vlastně zase taková ta specialita toho závodu, to je spíš taková zlomyslnost, že bys řekl, že číslo jedna bude mít jako favorit, nebo nějaký obhájce. Ne, tady číslo jedna má to, čemu říká human sacrifice. Lidská oběť. Takže prostě ten, komu Lazarus nebo pořadatelé vůbec nevěří, myslí si, že nedokončí ani jedno kolo, tak má číslo jedna. Večo, to je nějaký Francouz. Francouz, jo. Jo. A to stejný tady s těma knihama vlastně. Začíná se po každý v nějaké jako neznámý čas. Ty máš časový okno, 12-hodinový. A vlastně nevíš, tak ještě než řekni ten start, tak řekni ještě o tom, kdo to je ten Lazarus. Což je potom spojený s tím startem. Je vlastně bývalý běžec. Je to taková fakt jako zajímavá postavička, vlastně starý pán, fousatý, s brýlema, já nevím, kolik mu je, 60, 70 možná, který vlastně tady ten závod jako vymyslel. No vůbec, tím se dostám k historii toho závodu, protože to se běhá v Tennessee kolem věznice, kde v nějakým roce, nevím přesně, který v 70. letech, utekl Martin James Earl Ray, což je vlastně vrah Martina Luthera Kinga. Utekl a byl na svobodě nějakých 53 hodin, no, nějaký 2 dny a kousek. A za tu dobu vlastně urazil 8 mil, našli ho vlastně někde 8 mil od toho vězení z nějakých 13 kiláků. Což není mnoho. No. Na chlapi se v hospodě hádali, řekli, co tam dělal, jako tady tohle. Co tam dělal, prostě za tu dobu bych ušel 100 mil. No a ten dobu říkal, to by teda neušel. No. A tak vlastně takhle vznikl ten závod, že si teda zjistí, jestli se dá tady v tomhletom terénu ujít nebo urazit za 60 hodin 100 mil. Možná byl potom rád, že ho došli. To možná jo, jako tam je i jako různá havěť tady v tomhle, jako není to zase, by to bylo to nějak moc, ale občas tam něco je. No. Jako co třeba? Tak přes to tam jsou nějací chřestíši, přes v chladnějších měsících divoký prasata, medvědi, jako, ale není to nějaký safari, že tam byli všude, jo, ale občas něco potkáš. No. Medvídek mýval a tady tyhle. Jo. No, a takže vlastně takhle to vzniklo a to je vlastně ta historie tady to závodu, no a Lazarus to pořádá už nějakých, já nevím, 38, 40 let, něco takového, jako strašně dlouho. No. A teda Lazarus je i vlastně pořadatel, kde dotáhl tady tu určitou zlomyslnost ještě dál. Protože on říká, hele, ideální závod je ten, kde je jeden jediný, kde je jasný vítěz a to tak jasný, že je jenom jeden jediný finisher. Jo. Takže vlastně Lazarus kromě toho, že pořádá tady to Barkley, tak pořádá teďka populární Backyard Ultra, což je vlastně závod v tom, že každou hodinu se vystartuje a člověk odběhne nějakých 4,2 míle, prostě asi 6,5 kiláků. Jinými slovy, prostě když by takhle běžel to 24krát, tak za 24 hodin urazí 100 mil. A v podstatě se běhá tak dlouho, dokud je někdo, kdo by běžel. Dokud je někdo živej. Dokud je někdo živej a je schopný vlastně se vrátit, urazit tu trasu za tu hodinu. Jo. Takže prostě člověk vyběhne, uběhne 6 kiláků, teď když doběhne dřív, tak prostě si dělá, co chce a za hodinu běží znovu a znovu a znovu. Takhle jsem běžel jednou 24 hodinovku. No. V Hilvátech, nebo kde to bylo 4 km v okruh. No, tak tady má 6. A poblíž jsem se po 10 hodin. Letos to vyhrál týpek za 87 okruhů. Což je 3,5 dne. A neběžela tam i ta Kertny? Urazil, běžela, běžela. Ta to vyhrála loni. Jo. Z nějakých 70 nebo tak. No, a urazil ani 500 km, nebo něco za 3,5 dne, jo, takže. A vždycky si ještě to jako cold frk, jo. Takže on pak musel do práce, ne, jak skončil. Já nevím, vlastně takovou nějakou verzi tady tohoto akorát na běhátku běžel před rokem nebo dvěma Radek Brunner, který vlastně to těsně prohrál kvůli technický závadě, že nějak mu vypadl, nebo něco, jo. Vlastně s tím tam oni řekli, s tím Michaelem Wardiem, takže vlastně diskvalifikovali, jo. Takže
Takže to je přesně takový tento princip, že aby vyhrál vlastně, aby ten vítěz byl úplně jasný. Jo. Takže tohle pořádá ten Lazarus. Tohle taky pořádá a teď to má obrovskou popularitu, dělají se jako no, franchise, prostě ty závody různě po celém světě a má to mistrovství světa týmů, má to mistrovství světa, má tam nějaký kvalifikace, jo, prostě tohle toto je záležitost celá pár let. Tak to je docela populární formát, ne, divácky populární, že vidíš. Jo, já jsem si říkal, že v Česku to není, že bych to dělal tady, kdo mi nepotřebuješ. Vidíš velkou část té trasy, ty lidi se ti vracejí na okruhy. Prostě jediné, co potřebuješ, abys měl tu trasu přesně jako přesně. Nemusíš značit trasu. No tak můžeš vyznačit, jako, ale vyznačíš prostě 6 kilometrů. No právě, jako. No, krátko. Jo. A to je celý, jo. To je jako, úplně. Jako u Liberce by to třeba neměli asi pořádat, protože to je docela dost 6 kilometrů označit, že? Teď narážím na... Tak jako není to dost, ale je dost to označit správně, jo. A nemění tu trasu den předem, nebo během závodu, nebo no, já nevím, jo. Jako není to orienták, takže... Ale tak to by mohli... Takže teď jsme trošku vykolejili, to je to, co jsme dobrý, říkali. Dobrý, ale jako to by tam, řekněme, to by tam mohli zvládnout, jako 20 nezvládnou, vše zvládnou, možná. No, takže když zpátky k Barclay, tak to je jako jedna z těch specifik toho závodu, tak je to jako bizár ten závod, jo, protože to má strašnou popularitu, ale jinak je to jako skutečně závod pořádný na dvou zahradních altánech. Ale tam nikdo nesmí být, ne? Jako diváci. Nebo jak to tam nesmí. Je? Tak tam jsou některé pravidla, fotit, ne? Tam jsou některé pravidla, který má Barclay. Je to nesmírně populární. Který mají Barclay, ale pak tam jsou i pravidla, který určuje ten státní park, jo. A je to v Americe a prostě Amerika je svobodná země, ale na všechno potřebuješ permit. Jo. A to tam je fakt tak jako hodně vidět. Jo. Takže oni snad mají speciální povolení, kdy se v tom parku může běhat mimo vlastně značený cesty. A to je vlastně taky jedna z těch jako těžkých věcí na tom závodě. Tam ty nemůžeš prostě přijít tam a trénovat. Ty si můžeš proběhnout jako v tom terénu, abys to pochopil, jak to tam vypadá. Můžeš běhat po těch značených trasách turistických, což je třeba 10% trasy toho závodu, ale nesmíš jako trénovat, nebo prostě vůbec jako nesmíš běhat mimo. Plus zase pro státní park, tak v podstatě tam nesmíš být jako posetnění, protože když tam seš posetnění, tak se předpokládá, že se ztratil a začnou tě hledat. A nevím, a to, že napořit nějakou strašnou pokutu a prostě Amerikanu. No. Hele, a je to teda jako závod? Závodí se, anebo se spolupracuje? Moc lidí to neběží, předpokládám. No, je tam právě jako dost těžký se tam dostat. Každý rok to běží, já nevím, 40-50 lidí zhruba, jo. Fakt málo. A jsou to spíš Američani, anebo? Hele, to je jedna záhra, kterou nikdo neví, na základě čeho vlastně se vybírají ti účastníci, jo. Tam to není, že pošleš jako přihlášku, přihlásíš se nějakým webovým formulářem a seš tam, jo. Tam ten výběr těch účastníků je úplně, to je prostě pro mě černá skříňka pořád, jo. Někdy to nějak se kombinuje. Jako teď ty roky to bylo jiný, protože letos, vlastně co jsem tam byl, tak jsem byl jedinej Evropan, ale to bylo hlavně kvůli jako covidovým opatřením, protože do Ameriky se šlo dostat jedině tak, že si mezi tím byl 2 týdny někde jinde mimo Evropu. Takže prostě příští rok tam bude zase hodně cizinců, jo. Takže jak to kombinuje, nevím, jo. Vím, že prostě, protože se tam zohledně to, jestli jsi tam už někdy byl, nebo nebyl, jestli jsi cizinec, jestli jsi Američan a nějak. Jako. A ještě teda můžeš říct, jak se tam teda dostat nějak kulantně. No to je taky jako velká záhada. Prostě, no, ty prostě víš, musíš, jak se tam musíš, dostat. Musíš vidět, co máš dělat, no. Musíš prostě... To nemá žádnej web, jo, tady tohle. A je to vlastně součástí jako toho etosu, toho závodu, že o tom nemluvíš. Takže není jednoduchý, ne to uběhnout, ale dostat se to. No, Lazarus říká, že v podstatě to je první takovej jako první síto, že když nejsi schopný prostě tohle zjistit, nejsi schopný se tam přihlásit, tak jako nemáš šanci ten co budeš jako dělat potom tam, jo, kde to je ještě o poznání těžší, jo. A jako je fakt, že to tam jako je přísný, no. Že tak, no. Ok, takže teď bychom mohli přijít k tomu startu. Teda. Teď jsme řekli, kdo je, jo, teda start. Lazarus.
Start, jako, to je jako další z těch jako zlomyslností nebo těch jako věcí, které jdou proti tobě. Jo. Hele, nebo ještě, sorry, ještě přeskočíme, no. Ještě jsi neřekl, co se stane, když tě vyberou, to je hrozně vtipné. Jo, no když tě, jo, to je vůbec taky, protože když tě vyberou, tak ti přijde kondolence, kde se prostě píše, aby si opustil veškerou naději, že prostě to posrál, že prostě... Že jsi byl vybraný. Že jsi byl vybraný, že jsi to posral a že jsi bez šance. A vůbec to vlastně, jako to tam je prosycený celým tím závodem. Pak jsou tam nějaký, jako před tím závodem vždycky je nějaká jich predikce. Většinou to je predikce, že no letošní predikce je, že nebude zase žádný finisher. A ta predikce je většinou správná. Mm-hmm. Jo, a stejně jako když, protože... Nikdo už se tam tomu nezasněje, že? Nikdo se tam tomu jako nezasněje, tak jak se čeká. Spíš se vždycky zasměje, když někdo predikuje něco jiného, jo? Uh-huh. A to dokončí, jo, tak dělá to končí. Jo, jasně. To, jako, to už to... Samozřejmě si myslíš, že to dokončí, ale pak se podíváš na to, čemu se říká external evidence, jako jaká je statistika, uh-huh. Jak to v takových případech chodí a zjistíš, že jako je proti tobě. Když to spočteš, máš tam 40 let zhruba, každý rok nějakých 45 až 40 účastníků, to máš 1800 lidí, 12 dokončivších, jo, to je prostě jako, což není mnoho, no. A vlastně vůbec toto jako prostupuje celou tu atmosféru toho závodu, protože oni se snaží nějak regulovat, ale kolem toho závodu se i tak motá dost lidí, jo. Ty můžeš mít sice dva lidi na support, nebo jednoho teďka možná už, a co ty jsou prostě v tom depu, kam jednou za 12 hodin se otočíš a nejlepší je, aby se tam co nejrychle odebal, jo. Protože furt ti běží čas. Takže pro ten support je to hrozně zábavný. Oni tam je, no, i pro ty... x dní jsou na jednom místě a čekají na borce. No, ale to taky ten závod. Jako se se vrátí. Často jo. Se stane, že třeba někdo jako nedá víc jak tři kola. Jo? Že třeba jeden člověk dá tři kola, většina lidí skončí po prvním. Mm-hmm. Takže ten závod jako vlastně tak nějak skončí jako dostracená. Lidi prostě odjedou. Jo? Nebo tak. A stejně tak to tam bývá, že tam máš ty závodníky, k tomu tam máš nějaký ten support. Plus tam bývá strašně moc médií. Jo. To je prostě bizár, protože tam máš ty dva zahradní stánky, nebo tři. Pořádá to tam, já nevím, pět lidí na místě a k tomu tam máš prostě 20 fotografů. A je to, a takže pak se tě ptají třeba ti organizátoři, říkají, a ty jako běžíš, jsem tam, byla by tam třeba čtyři lidi kolem, jsme se tak bavili. A oni říkají, jako co kdo, že? Ne, já jsem support, já jsem fotograf, taky support, říkám, já běžím. A já teď říkám, to tě lituju, to je mi tě lito. Ne, jak když běžíš, já nevím, na UTMB, nebo jestli ptají se tě, tak co jdeš, jo, UTMB, jo, dobrý, tady, to tě lituju. Prostě. Jo. Ale jako je to tak, jo, prostě tam se jako předpokládá, že to nedáš, jo. Mm-hmm. Na další jako bizár je vlastně to, když se přihlásíš, tak co je jako přihláška, když tam seš poprvý, a zase, to je různý, je to pro Američany, a různý je to pro jako Evropany, nebo když, ale jako v tom, když jsem seš poprvý, tak přihláška je SPZka. Jako startovní, vlastně startovní, plachová. Takže vždycky před tím startem je tam takhle pověšený ty SPZky ze všech těch prostě různých států, kteří už tam byli a nebyli a takhle. A tak, taky, mm-hmm. Tak, jako. Mám se tě ptát, kde jsi vzal SPZku? Ne. Můžeš jako... Dobře, jsi tam SPZ-ku Carlos Vémola. Přesně. No já nevím, co tam Carlos má napsaný. Já nevím, co má... No, to... Radši ani nebudu teoretizovat, protože... To je dobře, nebudeme se ptát, kde jsi vzal SPZ-ku. Dál. Dál, nevím, dál. Nevím, nevzpomínám si. A ještě něco s tričkem, ne? No a to je ta druhá varianta. Ty jsi psal, to no, tak to je po, vole, ne? Když tam jdeš poprvý, tak je to pokaž, tak to je pokaždý SPZ. Když tam jdeš po druhý nebo po třetí, tak je to každý rok něco jiného. A většinou je to pro ty zahraniční závodníky, je to nějaký obrovský tričko XXL. Velikosti toho Lazaruse s nějakým nápisem v tom tvým jazyce. No, tak, takže já jsem mu řekl, makej vole. Takže Lazarus tam teďka chodí v tričku makej, vole. Asi no. Ty jsi asi, ten krát posílal. Asi tam sbírá ty kontroly, nebo... Ty jsi byl ten krát někde v tom, ne? V Jižní Americe, nebo kde, jak jsme řešili, jak ti to triko poslat? No, byl, protože to bylo taky. Já jsem prostě čekal, že to bude v nějakou dobu a pak to bylo o dva týdny dřív. A vzhledem k cestovním omezením do států, kdy jsem vlastně musel dva týdny ještě být mimo
mimo Evropu a byl jsem v té době na Kanárech, tak byly vlastně dvě možnosti, jak se dostat do státu. Samozřejmě bylo možné říct, ale nejedu, ale ono těch možností jako jedna Barclay moc nemáš. Takže byly možnost buď teda odletět zpátky z Berlína, rychle autem prostě přejet do Chorvatska a pak letět s Turkama, protože to nesměl ani přestupovat v Evropě. No a nebo letět vlastně do toho, no. Letět, udělat si zastávku někde v Jižní Americe a zjistil jsem, že s tou zastávkou v Jižní Americe to krásně navazuje, že se to dá i v pohodě stihnout. Letenky byly levný, ale Ekvátor je hezká země, no. Jo. Protože s těma Turkama nejenom, že to bylo strašně drahý, ale oni jako i ty lety neměli každý den, jo. Takže to prostě nevycházelo časově, jo. A dát si řídící maraton jako z Berlína do Chorvatska taky úplně jako nechceš. No. A zvláště, když jsi běžel tu nejdelší Trans Gran Canary a jsi docela rozbitej. Takže... Jasně. No a takže jsem byl přesně vlastně dva týdny v Kitu, tam jsem trénoval ve výšce. Takže to jsem prostě mohl sedět na pokoji a mohl jsem ti říkat a hodit tam dole, protože jsem byl ve 3000. Takže stačilo zhluboka dýchat. No tam musel zhluboka dýchat, protože tam jako... Já jsem vzal tašku nějakou těžší, šel z toho do druhého patra a už se jako hodně zadejchal, no. A tak člověk si zvykne, no. Dobrý, takže start. Start, no. Start je hromadnej. A je v neznámou hodinu. Protože vlastně... Ty dostaneš časový okno. Víš, že prostě bude, já nevím, 15. dubna. Někdy od 00 do 12 hodin. A nevíš. A pak to vlastně funguje tak, že až se lézer zapálí, tak za hodinu je start. Mm-hmm. Takže všichni čekají, až vytáhne cigára. Přesně. Všichni čekají, až vytáhne cigára. Pak během té hodiny dostaneš vlastně hodinky. Mm-hmm. Jako... Proto je jediný, co můžeme dělat elektroniku. Pro dneska už jako neví, nejde poznat, jestli má hodinky, jestli mají výškoměr, GPS, nebo jsou obyčejné hodinky. Což vlastně startu prostě dostaneš obyčejné hodinky, které ukazují čas. A jsou ještě jako nastavený, přeštělovaný, takže vlastně v tu dobu startu ti ukazují 0-0 závodní čas. Což zase letos byla taková krásná vychytávka, že to nebyly náramkový hodinky, ale byly to ty kapesní, takový ty cibuláče. Jo, nebo na řetisku aspoň. Na řetisku, že on říkal, no to je jako, to je stará dobrá technologie 19. století, jo. Mm-hmm. Příště dostanete sluneční. Přesně to sluneční. Seřízený na nulu. Příště budou sluneční. No, nebo něco, já nevím, co tam bude ještě za vychytávku. Jo. Nebo mapu dostaneš prostě na nějakým astrolábu. Já nevím. Ale a svoje hodinky nesmíš mít teda? Ani ne. Telefon? Nic. Žádný GoPro, žádný telefony. Mm-hmm. Žádný. Takže Lazarus úplně jako není tvým potenciálním klientem tvé firmy. Není. Ale jako ten... To je jako potřeba říct, že když do toho závodu jdeš, tak to prostě respektuješ. A to je vlastně to, jako i proč to je tajný, že se to vlastně tak jako nešíří. Protože v okamžiku, kdybys tam měl tady ten trekking a tady normální přihlášku, tak bys to měl závod jako každý jiný. Jo? A to je to, co ten závod prostě dělá jako jiným. Jo? Že si udržel tady tu svoji... Některé věci jsou trochu samoučelné, některé věci... tím oni nemůžou moc dělat, protože prostě jsou v tom státním parku a ten má nějaký své pravidla. A některé věci jsou prostě to kouzelné, co dělá ten závod tím závodem. Jo. Mm-hmm. Jo, ta kombinace, já si jako nejzajímavější na tom právě ta kombinace té náročnosti, že je to přesně na té hraně, že se to jako vyvažuje, že to jako je strašně těžký dokončit, ale jde to. Jo. A je to ta kombinace toho, že to je vlastně běh, i když to je běh, tam jako moc neběžíš, tam musíš furt dávat bacha. Jo. Hulky mít můžeš, jo, trekový. Můžeš mít boty, jo, a takový. Můžeš mít boty? Zase takovej purista není, jo. To se hodí. Nebo tak, jo. Teďka by skoro se hodilo jako neříct, jak to dopadlo, že? Aby to bylo v intencích té... Tak jak to dopadlo? Té myšlenky toho závodu. Jako kdybych to dokončil, tak by toho bylo všude plno, jo. Tady když to jednou za čas někdo dokončí, tak je kolem toho velký halo, jo. A řekneme teda, co se dělo, nebo se... No já jsem, vyšle. Jako můžem, jako tak... Můžem! Tak, jako dal jsem dvě kola, což... To by bylo hezký udělat podcast o tom, že existuje závod a že jsi tam byl. Že jsem byl. A to je celý. No, tak, jo,
Tak jo, jak to dopadlo? Tak se mějte. No, když se nepřerušoval, tak se... No, jak to dopadlo? No, takže... A já jsem s tím jako asi nebyl spokojený. Myslím, že říká, jo, dobrý, dvě kola, to se má jako podaří, ale což je teda jako... Počkej, takže poprvé, když jsi tam byl, tak... Poprvé nic, poprvé bohužel, jako udělal jsem spoustu chyb, ale pořád to vypadalo, že první kolo dám, mm-hmm. ale pak jsem se vysekal a už jsem ho nedal, jo. A zase, můžeš vyžít smůlu, prostě jsem ztratil koncentraci. Prostě na chvilku jsem konečně neběžel v nějakým bincu a běžel jsem po pěšině. A za kopsem a vysekal jsem se prostě tak, že jsem se příliš zpomalil, abych jako doběhl to další kolo. Ale naučil jsem se strašně moc věcí, zjistil jsem, jak tam funguje. A tak to vnímám, no, že když tam seš, tak se musíš to co nejvíc naučit, co nejvíc jako zjistit. A jak se ptal, jestli se jako závodí, nebo samozřejmě závodíš. A víš, že závodíš jako primárně s tím... No nesnažíš se asi utíct. S tím časem. Tam seš možná radši, když zrovna jde někdo s tebou, ne? Přesně, jako to se mi stalo třeba letos, že jsem běžel na tu první kontrolu, kde jsem běžel po takovým... Prostě musel si uhnout z jednoho hřbetu na druhej, takový poměrně plochej, nebylo to úplně triviální. Byla mlha jak svině. Takže jsem poprvé jako neuhnul úplně dobře, ztratil jsem tam pár minut, říkám si... To je v prdeli, teďka mi prostě všichni utečou, chyba hnedka ze startu. Nebyl jsem na tu první knihu a byl jsem tam první. Mm. Jo. Takže pak vlastně jsem, když jsem běžel od druhé knihy ke třetí, tak mě tam docvakli nějaký místní týpci a říkám, jako, kde se ještě? On říká, hele, jo, já jsem Jared, což je týpek, který to jako jedinej dokončil třikrát. Tak říkám, jo, jsem prostě jsem vepředu, jsem ve výborné pozici, jsem s týpkem, který to tady jako zná, nebo tak. Tak jsme vzorně spolupracovali vlastně až do nějaký pátý, šestý knihy. Protože prostě byla tma a byla strašná mlha. Ale já se ještě teda, sorry, já se ještě blbě zeptám. V rámci jednoho okruhu teda je jedna kniha nebo víc knih? Je víc knih. Víc knih, aha. Víc knih. Já jsem myslel, že jedna, že? Ne, jako těma tam, knihama je ten okruh jako definovaný. Jo, jasný. A kolik jich tam je teda? Jakdy, jo. Já nevím, 12, 15, 10, aha, něco takového. Jako. Jako představ si to skutečně jako kontroly, že ty knihy, ten takže okruh... Takže od kontroly, jako, od knihy jako, ke knize a to dělá jako, to okruh. Jako vymezujou, jo. A... No, ale pak oni byli trochu rychlejší do kopce. Já jsem zase většinou docvakl z kopce. No, takže pak nějaký šestý knihy utekli. Jednak jsem, pak jsem teda potkal chvíli medvěda, ale ten tak nám nic nesežral, jenom jako zase, a medvěd byl, to musí být, ale nic s ním, prostě si šel po svých. Ty jsi potkal medvěda, jo? No, já chvíli, no. Jako, a asi jsem nebyl sám, pak jsem fakt někteří říkali. No a pak jsem měl strašnou chybu, že jsem prostě... Pokračil se běhal, s botama dál. Pokračil jsem dál s botama, a pak jsem měl strašnou chybu, takže jsem se vlastně propadl ke skupině, kde byla i kartny, tak to bylo docela vtipný, protože oni mi vždycky utekli do kopce. Já jsem zase docela... Karty, jak jsem mi nedal? Dow Walter. Jo. A ze Salomon týmu. Ze Salomon týmu, co teďka na UTMB roznesla všechny ženský na kopitech. A většinu chlapů teda taky, no. No, takže tam v podstatě pak mě zase, vlastně jako drobnější chybu, jak mě utekli. Ve druhém kole jsem chytil rytmus, tam jsem je v podstatě docvak, pak jsem mě nějak utek. Ale prostě na jednom místě jsem byl příliš pozdě, protože zase přišla mlha a nebyl jsem schopný tu knihu najít sám. A zase si řekneš, jako, tam musíš, tam už jsem tam byl, jo? Ale předtím jsem byl v mlze, jsem byl i pod mě. A jako to vidíš na 5-10 metrů a jdeš na buzolu. A... Tak posledně jsme spolu v mlze, že jo, přešli sjezdovku na Slamníku a nevšimli jsme si to. No. Takže... Když se to tady je za barák? Ty bylo kilometr dál. No, takže jako dvě kola, no. Jako já jsem říkal, jako dvě kola dobrý, ale za mě to je pořád do NF, no. Takže jsi skončil jakoby ve druhém kole, nebo nestihl jsi to druhý? No, druhý kola jsem dal, ale jako kousek po limitu. Mm-hmm. Jo. S tím, že vlastně, když ještě jako se říká, že když dokončíš tři kola, tak dokončil fun run. Aha. Že tři kola jsou jako 100 kiláků. Takže... Když zvládneš tři kola za 30 hodin, nebo za 40, tam jako ta úleva už tě jako nepustí dál, ale tak si jako dokončil fun run. Takže to tě musí bavit opravdu. Tak musíš to vidět to kouzlo, no. Jako, musí to bavit, no. Musíš tom jako fakt vidět to, mít tu motivaci do toho jít, protože ten závod jako A jaká je to? Zvláštní, jo.
Nic nevyhraješ. To by mě... když dobře ne, přesně tak... to by mě zajímalo, jako... ta motivace teda jako... Jaká je tam ta motivace, když ty tam jedeš a vlastně už dopředu je téměř jistý, že to nedokončíš? To nesmíš takhle brát, že to je téměř jistý, jako. Kdyby jsi jako nevěřil tomu, že to můžeš dokončit, tak jako tak tam nejedeš. Tak sázím euro jackpot. Dobře, no. Rozumíme si. Jo, tak jako, jo, tady tohle prostě můžeš se na to připravit, když nemůžeš teda na místě, ale prostě když budeš teda kopce, tak to rozhodně jako má cenu, vzhledem k tomu, že tam je, že to má skoro vlastně celkově skoro 20 000 převýšení, tak jako být rychle v kopcích, umět běhat v terénu, to jsou rozhodně dovednosti, číst mapu, jo, běhat v noci, rozhodně dovednosti, které jako se ti tam hodně hodí, jo. Jo. A pak je tam spousta dalších věcí, jo, pak... Dobře, ale to teda nespíš. Ten no, vítěz, spíš, podle mě, nespíš, prostě ten máš... vítěz nemůže spát, ten, kdo to dokončí. No to, to je ten problém, že furt jako se přibývá na každý další kolo 12 hodin, ale ty seš furt čím dál větší prdel, chce se ti spát, no. Tak kolik? Tak buď si musíš vyjet 2,5 dne, no. S tím, že většinou se nevyspíš ani tu noc předtím, protože čekáš na ten, nebo startuješ ve 2 ráno, nebo něco takového. Tak buď pak se tam motáš a nespíš, nebo běžíš a vyšetříš si nějaký čas jako na spánek, jako je to přísný, no. Takže, jo. Plus tam další roli hraje počasí, že tam se brutálně rychle mění počasí. A kdy se to teda běhá, v jakém období? Na jaře. Na jaře, jo, a takže když jsem to běžel poprvé, tak bylo strašný vedro, mě přišlo. Prostě dole v těch údolích, v těch 450 metrech bylo strašný vedro. Nahoře v těch 1000 metrech to bylo jako docela fajn, občas tam něco fouklo. Ve druhém kole, v noci, tam sněžilo a padaly kroupy. Jo. A to jako jsem nikdo nepočítal, takže jako najednou lidi byli jako nalehko. A pak se různě jako vraceli z toho kola, jakože úplně jako konec, nedokončil tohle kolo, ale vrátili jsme ale se. A ani jeden z těch ročníků, co zbyl, tak tam nikdo nedokončil? Ne. Aha. A ta kartně dala kolik? Stejně jak já, akorát přibyla hodinu po mně, no. Aha. Nebo hodinu a půl, nebo kolik. A ti vlastně pak už se i vybodli na dvě knihy, myslím, nebo tak, jo. Už se chtěli vrátit hlavně. No tak už bylo jasný, že už to stejně nestihnou, že stejně nepustí dál. A tak se jako prostě vrátili nejkratší cestou. Protože ty jako, není problém se dostat do toho kempu po pěšině. Ale na pěšině ty kníry najdeš. Mm-hmm. Hele, a byl tam ještě někdo známý třeba někdy? Jo, tam... No to je právě to, že občas tam je někdo známý, ale často jako Lazarus říká, že dřív to bylo často tak, že vlastně tam byl někdo známý, nikomu o tom neřek, nic nezaběh, a konec, jako bez hodiny obecnosti, prostě tichou po pěšině. A kdo tam třeba byl? Tak letos tam byla ta Courtney, plus tam vlastně byla ta Maggie Guterl, což je taky jako známá běžkyně. Mm-hmm. To je to z Innovate týmu? Myslím, že ne. Myslím, že nebo ne. Co to když jsme byli na tom... nějakou tu Kokodony a prostě Američanka. Jo. Když jsme byli na tom, ne, ale na Innovate myslím, festu. Myslím, Jasmine. Tak ne, jo, takhle, někdo... tak byla tam Nikki Spinks, jako takhle. Jo, jasně. Tak tam byl dokument, že jo. Jo, tak... O tom, byla... jak tam byla vlastně. Jo. A to tam ta Courtney byla taky, se mi zdá, zrovna, když ona to běžela, ne? Nebyla. Proto jsem tam byl taky. Jsem tam byla to... Z chlapů... Takže tam třeba byl Kilian, ale nikdy se to nedozvíme. Tak to by asi, jako, asi by to jako lidi řekli, ale jako nejsou o tom žádný spoustě, o spoustě těch prostě jako účastí nejsou žádný záznamy. Jo. Ty jsou v podstatě až jako když se už prostě s internetem a na Google a když už to prostě ti jako fanoušci nějak vlastně jako zaznamenávají. Protože takhle, protože ono o tom byl film, teďka je to nějak na Netflixu a prostě... Fakt? Jak se jmenuje? Race that eats young, prostě závod, který požírá své mladý nebo tak. Vlastně to dost přispělo ke slávě tady tohohle závodu, že se to dostalo i do povědomí jako mimo běžeckou komunitu. Když běž v letadle, tak často tam vidíš ze sportu nebo z běhání dvě věci. Maraton jde záblez a tohle. Jo, takže jako je to právě to potom... Protože to takhle strašně známý, je to pak takový bizár, že tam prostě nakluše strašně moc těch reportérů a přitom oni se snaží si udržet to, že to je vlastně malej závod. Jo.
Takže to jako... No a pak je tam tady to, že to... No a teda musím tam říct jednu historku, která se mi stala na tom prvním při té první účasti, protože tam se pak vlastně běží pod tím vězením, odkud utekl ten James. To vězení už nefunguje. No a máš tam ten popisek a máš prostě jít někde podél zdi, tak jsem běžel a teď najednou prostě z jedné strany máš skálu, z druhé strany máš vězeňskou zeď a tam končíš takovou rampou nad tím. Říkám, jako, kam tady mám jít? Tady to vypadá, jak měl dál jako pokračovat tím vězením. A říkám si, jako, to je blbost. Protože proč by jako člověk pokračoval vězením, že? Když do vězení z toho se nedostaneš. A říkám, no ale je to Barkley, tady spousta, jako, tady prostě spousta jako nesmyslů, ze kterých prostě jako říkám, no tak asi jo, no. No, tak jsem přestoupil do toho vězení a teď jsem zjistil, že jsem špatně. Říkám, do prdele, že jsem ve vězení. A vězení byl tak přesně proto, aby se jako tam nedostal. No, tak jsem tam pak vyboldroval nějakou tu zeď, která byla vedle té skály a už jsem našel pak tu správnou cestu, která skutečně tam prostě vede, taková jako kanál velký, nebo prostě je tam prostě takový průduch pod tím vězením, fakt tam běží prostě asi 300 metrů něčím takovým a pak jsem teda se jako vrátil na tu správnou trasu, no. A pak jsem to říkal cíl Lazarusovi, tak se všichni smáli, protože většinou jako neutečeš do vězení. A taky v tom cíli, když prostě přiběhneš, tak ti zahrajou takový ten vojenský umíráček na tu trumpetu. Aby ti pozvodili do no, prostě tě odtroubí, no, jako. Že tak, no. Takže... No, Barkley, to je furt to beru jako nevyřízený účty, no. Takže jedeš. No, doufám, že se tam ještě jako někdy budu mít šanci podívat, no. Nikdy nevíš dopředu, jo. Prostě přihlásíš se a pak doufáš a pak... Fakt, jako to je pro mě největší záhada. A podle mě ten závod, kdyby Lazarus zemřel, tak ten závod se uspořádá všecko. Ty lidi prostě přijedou, nějak se to udělá. Jediný, co jako fakt by asi nikdo nepřevzal, je podle mě ten výběr těch účastníků. Protože to jako jak to dělá. Jako je... Podle mě třeba všichni hrozně řeší, jak to dělá, ale on... Jo, možná prostě tam zapadí nějak ty své pejsky, nebo já nevím, možná to je úplně nějaká náhoda. On pak jako pošle nějakou statistiku, jako kolik lidí se přihlásilo, jak kolik z čeho, kolik se přihlásilo, jako lidí těch, co jdou poprvé, kolik a jak to ve finále vyšlo. Ale jak určil tady ty jako poměry, to prostě nevětušíš. A kolik lidí se tam hlásí? Já nevím, 400 tisíc, něco takové, nějaký rádové stovky. No. Takže docela dost. Docela dost. Takže ty musíš tam poslat, jako kdo seš? No, musíš, jasně, no. Věděl jako koho jako... Kdo se vlastně přihlašuje, že? To nejde. No. Takže... OK, tak jo, takže to je všechno. Asi jo, nebo já nevím, co k tomu. Tak jo, tak hezký Vánoce. Přijde hezký Vánoce. A my teď jdeme vymyslet. Vymyslet bonus. Řekneme do bonusu. Tak jo, ono se pravda všechno řekl, že jo. Prosím vás, tady po témhle podcastu ještě bude bonus, který je na Patreonu. Bude hrozně zajímavý. Jo. A to je tak všechno, co vám o tom teď můžeme říct. No. Bude hrozně zajímavý a je to jako v rámci té myšlenky toho závodu. My nesmíme říct, o čem to bude, ale bude to hrozně zajímavý, ten bonus. Přesně, no, tak jestli k tomu máte nějaký dotazy, tak se ptejte. Tak jo. Makej vole, ještě jsme řekli. Makej vole, musí říct. Jo, makej vole. Jo, makej vole. Málem bych zapomněl makat vole. Chcete podpořit podcast Makej vole a projekt Trajeran.cz, tak poslouchejte dál. Všechny moje aktivity, které s vámi sdílím, mě stojí spoustu času a peněz. Proč to říkám? Jedna věc je zábava a druhá věc je ten čas a náklady na techniku, cestování a postprodukci. Když se to sečte, tak je to fakt ranec. A mě by hodně pomohlo, kdybyste mi na tyhle blbiny pár drobných přispěli. Pro tyhle účely jsem si zřídil profil na platformě Patreon, kde mi můžete prostřednictvím pravidelné měsíční platby přispívat 5 euro. Vše najdete na patreon.com/trailrun.cz. Trailrun.cz je dohromady. Pro vás drobný, pro mě větší motivace. Zábava prostě něco stojí a to platí jak pro mě, tak pro vás. Děkuju.